Dámy a pánové, děti v člověku, vítám vás zpátky u 105. partu na hru Assassin's Creed Valhalla. A jak líp začít vikingskou hru, než nájezdem, no ne? Tak jo, máme tady Odinovo kopí. Teda Odinovo, ty vole. Leonidovo kopí. Ten spartský štít. Tak jdeme na to, baby. Akorát nechápu, proč to kopí září. Oh, září to z toho naprosto stejného důvodu, jako Kassandra září, že jo? Že jo? A tak? By the way, to kopí na konci toho minulého partu, tak... Jo, to jsem si všimnul až teďko, že jsem to zapomněl přehodit z toho druhého. Kde? Tady to? Jo. To jsem měl furt tady len to kopí a... To Leonidovo jsem si zapomněl equipnout. By the way, nechápu, proč tady nezáří. Akorát in-game září. A pojď. A jenom tak. Eivor, můžeš se už konečně začít trefovat, prosím? Děkuji. Okej. Je tady docela dost parchantů. To se mi líbí. Víc věcí na zabití. No, pojď. Okej, opal. Nice. Nějaký loot. A to bude akorát ty supplies, který nám jsou k hovnu. Nemůžou dávat něco pořádného. Nebo něco, co aspoň kurva využiju. Jako je, teďko už mám Raven's Horb, nebo jak se to do hajzlu jmenuje, vyupgradený na maximum, k čemu mi to do hajzlu půjde. Oh shit. Okej, do toho jsem si skoro až naběh. A schoř. Cože, friendly fire na ně nefunguje? To slova? A je škoda. No nic. Tak jo, ten je mrtvej. Ještě nějaký idiot si myslí, že tu je naživu? Nope. Všichni už vědějí, že jsou mrtví. Aspoň teda mysl. Nope, jsou tu ještě dva. Změna plánu. Tak to bychom měli napravit, no ne? A pojď. A pojď. Ještě jeden. Dobrý. O tom toho se už postaraj. A jen věřím. A tady jsou samozřejmě ještě akorát další zásoby. God damn. Okej, a teďka zpátky k tomu hlavnímu příběhu, protože tady už tak nějak nic jiného není co dělat, akorát tady se sbírat ještě čtyři ty nějaký looty, potom ještě jeden papírek, nuda. No, uvidíme se u toho objektivu. Okej, jsme tady. Takže tady je akorát... Tady je len z toho oblast, huh? Kde musíme mít kápy přes hlavu. Okej. A jsou tady normální angláni. Ne ti skoti, nebo pikti, jak se jim teďko říkalo. Jaký jsme tady měli až do posuť. Nebo aspoň myslím. Já nevím. Tam ten sápek byl oranžový, takže... Jo, jsou to akorát angláni. Tady je nějaký lísteček. Kde? Piu! A, nic si neviděl. Tak jo, dej mi ten lísteček, nebo... Oh, wait a minute, to není lísteček, to je... Je stříbra? Mapa. K čemu mi ta mapa bude? Nevidím, že by mi tady něco odhalila. Třeba mi to odhalí v inventáři. Kde je? Nope, tady ještě to nebude. To bude o něco až níž. Ještě níž. Tady? Kde je kurva ta mapa? Tady je kurva ta mapa. Počkat, to je ledečesto. Tady je.
Kde to kurva je? A víte co, já na tom mrdám. Si najdu na YouTube a udělám někdy za kamerou. Protože fuck it. A ne, tak to nejsou angláni. Tadyhle si malování na štítu jsem u nich ještě neviděl. No pojď sráči. Ok, ale kde je ta šarda? Tady je nějaký loot, to je dobrý. Jenom doufám, že tam bude něco užitečnějšího než další skurvený zásoby, páč. Těch mám fakt 3 prdele a jsou mi k ničemu. Ale kdeže... Kde to sakra zase bylo? Tady je ten objektiv. Jsem teďko hledal, kde byly ty... Tohle je to, tohleto. Nebo... Ten loot. Tady něco ještě. Celých 16 stříbrňáků, no ty krovo, to je luxus. Ok, ale... Jak se mám dostat přesně k tomu lootu? Neříkejte mi, že to bude nějaký bullshit, že musím jít pod vodu, tam proplavat nějakou jeskyní a budu tam. Jestli jo, tak na to seru. No ty vole, ono to vypadá, že to takhle asi fakt bude. Kurva. Leda, že? To jsem nechtěl, chtěl jsem rychlej scan, děkuji. Je to teda někde tady. Třeba, a to je jenom teorie, co, au, nebo takhle. Chtěl jsem říct, že je taky možnost, že se tam dostaneme k tomu lootu skrze tu jeskyni, jak půjdeme i pro tam tu šárdu, ale no, očividně ne. A není to akorát další zasraný zásoby. Jsou to užitečnější věci. Toho železa potřebuju docela dost, protože ještě nemám všechny zbraně na maximum. A Leonidovo kopí, tomu schází kolik ještě? Ještě 2 sloty. Ještě jeden slot. Jo, na to potřebuju tunu železa. God damn. Ok, a teďko teda k té šárdě samotný. K té se rozsanu. Kurva, kudy má, tam je vchod. Kudy má? Vypadá to, že by mohl být. Aha, bingo. Tak jo, teď chcípni, děkuji. Nápisy. Bla bla bla, je tady nějaká poškozená zeď, jara jara, exploziv. Zásoby oleje měly dorazit včera, bla bla bla. Jasný, jsou tu v nějaký kárce. Kurva. Ale ještě. Jo, že tady má přijít z jihu. Jo, prdele, takže se budu muset vrátit. Ještě kdo ví, jak daleko. No. Mám takovou teorii. Co kdybych, čistě teoreticky, použil ten skill, kdy Ivor rozmrdne tu malou nádobku s tím olejem. Pa, tady se odstraní, tam místo toho. To je jed, kurva. A tady. Bingo. Podle mě by to mohlo fungovat. Ale bude-li to actually fungovat? Nope, tak nic. Wow, ty krávo, on hoří ten štít. Nice. Ok, to se mi líbí. Ok, tak já holdu zase zpátky na jich pro nádobu zasranýho vole. Myslím, že jsem po cestě nějakou nádobu, nebo ne nádobu, kárku viděl. A, je tady. Prosím, že uní ten olej, že uní ten olej. Ha? Ha? Oh, opal.
Aj, je tady volej. Dobrý. Aha, aha, jasný, moc zajímavý. Děkuji, děkuji. Můžu to dát na koně? Nope. A nic. Skvělý, takže to tam ještě budu muset odníst na nohách, ale... Nemůžu si s těma ani vyskočit na zasranýho koně. To je na ovno. No nic, aspoň to není 5 kiláků. Kurva, kdyby to dali fakt 5 kiláků, tadyhle z rozšíření by se okamžitě stalo s jedním nejnenáviděnějším rozšířením v historii Assassin's Creed. I když to je zdarma. A op. Dobrý. Fungovalo to. A děkuji. Au. Kurva, hoří. Auč. Auč, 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 auč. That's all the shards. Time's up in the temple and to end the nightmares. And Cassandra thought I needed her help. Přesně tak. Nepotřebujeme pomoc žádný tisíc let starý řeky, ne? A fuck it, beru třeba tohle a tohle, protože proč ne? No a můžeme se rovnou teleportovat? O, vydá, ono to je hnedka tady. Teleportovat přímo před ten zasraný objektiv. Hm, to se mi líbí. Co když Cassandra může žít i bez toho jejího... bez té holé toho Pythagora, toho sráče, jak nakresl trojuhelník a mě tím skurvil celou skurvenou matiku. Tak co když může žít díky tomu, že má tady Hlens na... nebo ne na... v Anglii to Leonidovo kopí, nebo poblíž jí je to Leonidovo kopí. Je to docela možný, ale já se o tom pochybuju. Ne, pravděpodobně sežrala nějaký jablko ráje nebo co a to jí prodloužilo život, nebo aspoň prodloužilo ten čas, který může strávit bez té skurvený hole. Ok, já k tomu si dostanu kudym. Jo, to je vlastně tady. Už vím kudyma, aspoň doufám. Že pokud si to pamatuju správně, tak jsme jeli tady dolů. A jo, jeli jsme tady dolů. Aha, děkuji, děkuji. Tady jen to už nebudu potřebovat. Super. Tak jo, magické artefakty. Pojď k tačkovi. Strange place. Who could have known this was on the Isle of Skye? No, ale dík, Eivor vlastně viděla podobné místo, ne? Dík, to místo, kde jsme našli v podstatě ten vchod do Valhaly. Nebo aspoň myslím, že to měla. Ale byla to přímo ta Valhala, anebo akorát stroj, který umožní člověku v podstatě simulovat Valhalu. No, to je dobrá otázka. Ne, to je jedno. Prostě víme, o čem mluvíme, ne? Tak moje otázka zní. Je tady hlensto příběhově po událostech v původním Assassin's Creed Valhala, nebo až po? Já bych řekl, že po, ale... Byla by potom Eivor takhle překvapená, kdyby tady hlensto viděla? Počkat. Pokud si to pamatuju správně, tak tadyhle to... Jo, bouchlo. Nebo no, ne, bouchlo spíš schořelo, ale... No to je jedno, detaily. Co zase děláš?
Okej, okay, nebo takhle můžeme taky slíst, I guess? Hm. Na to, že se tomu říká jeskyně zlata, to vidím překvapivě dost železa, ale žádného zlata. Ale jak se mám dostat dál? Hm, nemám tady někde proplavat? Nebo podplavat? Zkusím. No jo, asi jo. Ha, bingo. Ty vole, je tady docela dost medus. Kdo by to byl čekal? Mám jít horem nebo dolem? Tady se tu být dvě cesty. Co to kurva bylo? Ne, to je jedno. Hm, možná, že to jsou akorát dvě cesty, jak se dostat k tadyhle z té místnosti. Jo, to bude asi ono. A nebo se tam turisty jinak budeme muset podívat kvůli něčemu. Jo, tadyhle s tím hnou. Počkat, s tím mám udělat co? Dělá to něco? Myslím, že jo. A já je mám zabít. Tak to jo, nebo to jo. No pojď. Tak pojď ty mrcho. Čas zemřít je teď. Vedle. Shit. Co to kurva mělo být? Mnohem lepší. A je tady někde. Kde jsou ty sekery? Kde jsou sekery? A pojď, a pojď. No tak, přesaň pičová, tak chcípni. Oh, damn. I have this under control. Under control? Looks like you were about to get skewered. I can defend myself. You didn't need to come. Admit it. You missed me. Let me rephrase that. You shouldn't have come. I know my presence makes things complicated. These people are attacking me because of you. I know, I know. Can we talk about this once they're dead? Ty tři exploze. A nechápu, proč má být vikingovi, nebo proč má vikingovi záležet na tom, že zabijí nevinný civilisty, nebo v uvozovkách nevinný. Harder. No one would be trying to kill me if you weren't here right now. I know. Trust me. You will need my help once we reach the artifact. These people are nothing compared to its power. I'm not getting rid of you, am I? Don't worry. I'll grow on you. Tak jo. Co tady? I've seen mechanisms like this before. I'll get the light working. You direct the beams to those plates near the door. Aha. Jaký světlo? Tohle světlo? Jep, zase, že tohle světlo. Tadyhle z to... Jak s tím interaktit? Aha. O, asi už... Proč si sakra neskočila na ty tyče?
tebou je to těžký, Eivor. Proč prostě neskočí na ty skurvený tyče? A jo, ale něco podobného jsme tady už snad měli, ne? Ty jsi už měla vědět. Jo, a co s tím mám dělat dál? Nemířit to tam na to, nebo co? I see. Ok, já si už vím, co tady máme dělat. Nebo aspoň rád myslím, že vím, co tady máme dělat. Dobrý, ještě nahoru. Děkuji. Věcičky. Čekou, máme jít semka a... Máme? Chargeovat tohle? Nebo rovnou... Ne, definitivně tohle. Jo. A tadyhle s tím teďko budeme chargeovat... Co tamto? Nope. Tak co si máme dělat? Tamto? Nope. Tamto? Nope. Tak co tady mám sakra dělat? Můžu to už otevřít? Nope. Zdá se, že ne. Tak co tady mám kurva dělat? One down, one to go. Počkat, co? Řekla one down, one to go, když jsem udělal co přesně? Wait a fucking minute. Že já chargeoval tu špatnou věc celou dobu? Okay. A proč mám takový pocit, že se tam ještě budu muset vrátit? Protože se tam budu muset vrátit. A proč mám ještě takový pocit, že tadyhle ten puzzle mi neměl trvat tak dlouho? Finally. Those parts and weapons are so strange. They're from my land. What are they doing here? It's an illusion caused by the artifact. And you being near it. Oh damn! Tadyhle si sochy máme. Akorát, že jim chybí jedna ruka, no. A nevypadají tak cool. I've torn many of those masks from the faces of cultists. Even knowing their illusions, to see all these things from my home. I don't have a home. Not anymore. Huh? Sparta už neexistuje nebo co? Proč mám takový pocit, že tu jsou dva konce? Jeden, kdy půjdeme přímo po tom jabku a druhý, kdy si promluvíme s Kassandrou? Jak s ní můžu začít mluvit? Haló? Dobrý. Cassandra, what are you doing? Come. You said yourself, all this is just an illusion. I need a moment.
OK, beru zpět, je tu jenom jeden konec. All that trouble for this. You keep it. That's Harry. Admit it. We make a good team. A to děláme. Jsme docela dobrý tým. Ale počká, tadyhle z toho je druhý jablko Raje, který už Eivor měla v ruce. A co se samotných artefaktů týče, to je hold up. Excalibur, Gungnir, Mjolnir. To jsou tři zbraně a je to všechno? Jo, myslím, že jo. OK, jsme dobrý tým. You're not so bad to work with after all. Terrible at following orders, though. Give me a little credit. It's my first time working with another person in... I don't know how many years. That must get lonely. It does, from time to time. But it's the path I'm meant to walk. Anyway, I should get going. Good for me to stay in one place long. Thank you for your help. Truly. Wait. The Norse celebrate their victories, and since in the end you did help, why not come out for a drink with me? I don't know about that. It's not really good for me to be seen by too many people. If everyone drinks enough, no one will ever know you were here. All right. What can it hurt? Hopefully your head tomorrow morning if we have a great time. Meet you at the Longhouse in Kildarraklan. See you there. Že ještě chlastací hra? Tak jo, tak jo. Ty vole, 5100 expu? Nice. OK, tak ty tady ještě někam hodíme. Třeba semka, protože proč ne? A budeme se soustředit na tadyhle sen nahoře. Tak jo, já tady akorát seberu tadyhle sen další kus nějakého toho lepšího železa a uvidíme se na té oslavě. OK, OK. Jsme tady. Tak, jdeme chlastat. A vážně, vážně docela dost doufám, že budeme moct mít Kassandru jakožto naší crew. Nebo členu. Členku naší crew. Člena naší crew. A to je jedno, prostě chci jít na lodi. OK. Kassandro, prosím, pojď se mnou na loď. There you are. Ready for that drink? Hell yeah! Jdeme chlastat! Let's head inside. What is it? There are a lot of people. I haven't been to a party in some time. I guess I'm...
Nervous? Huh. Budeš v pohodě, je to jenom party a dám si na tebe bacha. Nebo... No prostě, že ji budeme hlídat nebo něco. I don't fucking know. It's not as though you're going in there alone. I'll be with you. I guess you're right. Let's go inside. Well, I'm ready for a drink. What about you? The fuck? To jak se tam nadzvednul? I've always wanted to try mead. It can't be any worse than Marcos's wine. Eivor, what do you say we find out who the real Norseman is with a little drinking contest? I'd say you don't know what you're getting yourself into. Takže soutěž v chlastání, ha? Huh? Okej, okay, okej. Okay. Jdeme na to. Jenom tři rohy. Okej, okay, fajn. Holta si řekla, jenom mají zase takovou výdrž. No i když... Ale měla 1000 let na to, aby si udělala nějakou imunitu vůči chlastu. Sakra! Se nějak fláká Cassandra. A, už se motáme. A Cassandra je ještě na druhém. OK. Pojď, ještě kousek. A je to. Woohoo! Vítězství, bitches! A jdem si sednout. No a dost, ha? To je tak sednej si, Eivor, nebo... Konečně. Wine, I would have won. Wine? That's child's play. Not if it's from Marcos's vineyard. That swill could peel paint from a vase. Marcos? Who's Marcos? An old friend that made truly terrible wine. Malaga. Malaga. You really are drunk. Now you're just spouting nonsense. No, it's a Greek swear word. It's Malaka. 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 That's it. You got it. Now, let me teach the you. The bride and the groom are here. Are we crashing a wedding? It was arrogant to assume these people were here to celebrate us saving their asses. Come, let's join in their revelry. Ti parchanti. No, takže připít si a... Nebo jít za tady s tím cápkem. Ah, fuck it. Oh, aren't you the heroes who saved the island and our wedding? I did a little more than she did. But yes. We would love it if you both gave a toast at our wedding. We hardly know you.
What would we say? But your exploits have made our wedding a day to remember. Please, regale us with your tale. I could be up for that. What about you, Eivor? Proč ne? All right. But if we're going to do this together, Cassandra, let's make it interesting. What do you suggest? A flighting competition, of course. Ah, never tried it myself. I should warn you, though. I've battled wits with great philosophers. Stop boasting and prove yourself. My day began the strangest way. An axe thrown at my head, tending to slay. There stood Eivor, hot-headed and brash. Okay, takže počkat. Okay, dvojka je dobrá. And there stood Cassandra, looking like an ass. Not too quick on her feet, is she? It took an ambush or two, and one dusty old temple, for Eivor to see that I could be helpful. But somehow I've melted her cold Norse heart. Takže co tady? Bla bla bla. Fuck it, třeba tohle. It'll sadden me to see my new friend part. Eivor did the heavy lifting, left the tracking job to I. In the end, we triumphed, chasing the nightmares far from sky. And to the bride and groom on this historic day. This historic day? To ne. Třeba tohle. If your love survived this, nothing stands in your way. Hey. Oh, that was wonderful. You've really made this a night to remember. It's been a while since I've been the center of attention. How did it feel? Strangely familiar. I'm glad you invited me here tonight. It was nothing. No, really. Thank you. I needed this. More than I knew. A ještě tady jen svého bývalýho. To je tvůj problém, vole. What do you say if we make that bride's day and get rid of that asshole? Don't you mean that Malacca? Indeed. Oh shit! OK, tak to tady máme rovnou takhle obrovský fight, ha? Tak jo, Cassandro, ty se postarej o tamtoho sráče? Nebo teda, o tamtoho Malacca? A to fuck? Kdo na ní dal jet? Nevážně, kdo jí sakra otrávil? Oh, alkohol. No, dvakrát. Tak jo, co tady? Edith, did you come for the wedding? I couldn't miss it. My cousin is the bride. And of course,
I should thank you. Clearly, you were able to help my people. Otherwise, we wouldn't be here celebrating. I can't take all the credit. I had some help. True. Valka put you on this path after all. Was she right, by the way? Did you part ways with that girl, Randvi, as she foresaw? No. Randvi was never on the Isle of Skye. Ah, well, even Valkar makes mistakes. Still, it's good you didn't need to say goodbye to a friend. Shit. To asi nebude členem naší crew. What an unforgettable night. Tak jo, tohle bychom asi měli. A to je teda vážně všechno? Ho, počkat, co tady dělá kostry? Je divný. Okej, a kudy máš, že... Jo, tam tudy se tam vlastně vrátíme zpátky domů. Nám ani nezanechá žádnej vzkaz nebo něco? Ne, škoda. Tak jo, ještě se kouknu, jestli nebude nějaká tajná cutscéna. Potom, co se vrátíme, nebo něco, já doufám, že jo, i když docela dost o tom pochybuju, no. Ty animace pro kopí a štít jsou docela dost pěkný. Edith. Eivor, are you looking to return to your settlement? Yes. Let's depart. Oh shit, tak asi nebude žádná cutscéna. A nic. No každopádně dámy a pánové, tadyhle to budou už asi všechno pro dnešní epizodu, I guess. Já doufám, že se vám tadyhle epizoda líbila, pokud ano, tak zanechte like, rozhodně to potěší. Příští epizoda, ta už bude, to už bude jedna z těch proper DLC epizod. Nebo jedna z těch už normálních DLCček, ne akorát rozšíření, které jsme měli zdarma, i když já se kouknu na ty říční nájezdy. A potom uvidím, jestli z toho ještě něco málo nenatočím, ale... Jo, co se tady z toho rozšíření s Kassandrou týče, to už máme teda kompletní. Huh. No a příště budeme buď to ještě na nějaký ty menší nájezdy, anebo... Co uděláme, je to, že už půjdeme na nějaký to DLCčko. Mám zatím koupený dvě, tamto, kdo ví co, Ragnarok, to ještě nemám, proč, protože jsem chudý. Takže půjdeme buď to do Irska za druidama, anebo do Francie zabít si nějaký skurvený Francouze. Takže jo, máte se na co těšit, zatím se mějte a naserte si.